Já vás všechny strašně rád vítám po dlouhé době, hodně dlouhé době, 2 týdny minimálně u dalšího dílu Elder Scrolls Skyrim Roleplay. V posledních dílech už se to trošku vymkla tomu roleplay, ale pořád se snažím držet to, že budu číst každou konverzaci a nechám každý posraný dialog přehrávat. Takže. Ale snažím se ho číst. No. Jdem na to. Uf, nevím, kde jsme skončili, upřímně. Myslím, že v bílém průsmyku a... Jo, v bílém průsmyku jsme skončili. To je naprosto ideální, perfektní tady. Tak, podíváme se jenom tady rychlosti. Jo, právě jsme... Jo, jdeme pomstit chodlaka. Aha, už vím, už vím, už vím. Už vím. Už vím, co se jde dělat. Pomstit chodlaka s Vuturudem a... Yeah. Už mi to je jasné. No. Tak. Kaš? Jo. Pomstit kodlaka. Jo, a mimo kameru jsem pořídil dům a udělal jsem tady, teda dal jsem úkol, který je tady. Což prakticky je docela daleko, ale... Teoreticky bychom se tam mohli zajet pro to podívat, pro tu bounty, potom vrátit se do... Nebo... Uděláme to cestou zpátky, teď se vydáme do Ledohradu. Jo. Tak, cesta je jasná, ještě bych se teoreticky mohl jít podívat na ten dům, protože bych tam odložil plno věcí. Lidie pořád není dostupná samozřejmě. Což je docela děsivý, protože nevím, jestli po minulém díle se někde nesekla nebo nestratila. Tak doufám, že ji najdu prostě, až ji zase budu hledat. No, zaměříme se podívat do mého obydlí. Odložíme tam těžké věci, které nám teď to momentálně zavází. Aby jsme měli volné místo na sběr věcí z té kopky. Cesta dlouhá, jo, jenom já to může být. Pak zase zpátky k vozíčkářovi, aby mě převezl zpátky do... Tak, se skočit. Hezky. Tak, můj první dům. Což je naprosto úžasné, že konečně můžu kde bydlet. Můžu kde si odkládat věci. Stálo mě to sice úplně veškeré peníze, co mám, ale to se vyplatí. Tady je dětský pokoj a ten. Můj pokoj teoreticky. Tady můžu odkládat knížky. O! Vlastně, jo, mám nějaké věci, že, na odložení knížky tady, dopisy a journaly. Co to je, počkej, ledger copy, to můžu odložit, to je pravda. Dream stride, to můžu odložit. A tady tyhle ty všechny ty blbůstky dáme do nějaké úschovny někde jinde.
Nějaké fine clothes, kdybych potřeboval. Oh, šrajn a pakatoš, a zadarmo. No, perfektní. Či tady je těch... Nebo ne? Samozřejmě tady si můžu uvařit. Či tady je pracovna, že? Jo. Moc věcí tu je. Strongbox, recepty. Potion or resist coat? To se mi hodí. No, tohle to teď nebudu brát. Ale odložíme si... tři ty, to se mi hodí. Kam si to odložíme? Všechny ty dopisy. Tohle je můj sklepení. Na trofeje různé. A na oblečení a podobně. Tady tohle všechno je na zbraně, display casey. A nemůžu odkládat prostě úplně všecko potom, co tady dostanu. Tady jsou klo... Nemám ten zlatý. Tady jsou... No prostě tohle je trofejní místnost, což je úplně super. Tady budu odkládat různé artefakty a podobně. Za tady toho bych mohl odkládat potom oblečení, pokud se to neresetuje omylem. Ale furt jsem nevyřešil, kam dát ty dopisy všechny. Tak. A nevím. Ty dopisy tam někde tady nahoru, na nějaké přihrádky. Neměly by se resetovat. Tady třeba dám takhle. Všechny, co nepotřebuju, všechny to proklikám. Tak některé vlastně nebudu moc odstranit. Tady budu odkládat veškeré dopisy a blbůstky. Ty jo. Všechny úkoly už mám. A tady tohle si nechám. No, ještě tady můžu odložit nějaké misk věci. Ty jo, píkan, ty vole. To je tak sere. Scrolls? Ne, to tady nechajte. No. Ježíš, jo, počkej, ale já jsem přece jen chtěl něco tady odložit. Přece jsem tu chtěl něco odložit. Tak, otevřem. A dáme tady... Staff of Ancestors. Moc těžké a teď dáme tady pro jistotu tady ten meč, necháme si jen Butrut, je to 51 damage, což je úplně brutál. To si zatím necháme, to je jenom 8. A tady do toho už můžeme tak bookcase, ty vole, vlastně to není na oblečení, což je docela dobrý. Ale co, tak... Můžu tady dát, ne? Tady do bookcase. Takhle jenom. Dobré. No a tohle by byl můj baráček, do kterého se postupně budu stěhovat. Do téhle té truhly jsem to mohl dát. Já jsem piča. Že jo? Do téhle truhly jsem... jsem zrovna nechtěl.
Hezká knížka, ale hovnu, protože to chci dát sem. Tady všechny seberu. Konečně, tak. No. Tak, odloženo. Super. Můžeme se vrátit do... na cestování, tak. Cesta dlouhá, jo, to jen může být. Jdeme umrznout dole do hradu, ty vole. Do, myslím... Jo, potřebuju. Říkám to nerad, ale Winterhold. A nejhorší bude cesta zpátky. jsem unavený, hladový. We don't get many people like you. I'm sorry, could you just... My you know, Winterhold used to be the seat of power in Skyrim. Inside out, and then exploded. What did you do? It was a minor miscalculation. I've already corrected it for future experiments. This. This is why people have a problem with your college, Nelagar. Oh. Tady to byla nějaká hádka. If there's anything you need, just let me know. Můžu si najmout pokoj? It's yours for a day. Děkuji. Ukaž mi, kde je. Right this way. Let me know if there's anything else you need. Děkuji. Tak, 8 hodin bude stačit, snad. Just say the word, and you need a drink or something to eat. Ty vole, to by se mi hodilo. Proč se zrovna teď musí dívat? To rychle ruku se nikdo nedívá. Ha, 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 ha. Ne, já nekradu. Ne. Nekradu nic. Mm-mm. Tak. Co to je za zvuk? Ty bláho. Málo. Tak ještě peasant, tak. Tady by měl být obchodník, ne? Jo. Obchodník. I'll sell just about anything if it's worth my time. I do what's necessary so we can get by. Have to, since I can't count on my brother for anything. Okay. Co máš na prodej? This and a bit of that. Kaš, fishing rod a steel axe, ok, nic moc. Přívěsky, tady se, by se mi docela hodili. Yes, děkuju. Ne, na to nemám. Chybí mi tak málo. Co můžu prodat? Můžu něco prodat?
sakra. Scroll můžu prodat, že jo? Yes. Potion se hodí vždycky, děkuji moc. Ahoj. Tak. A teď kom do Isgramorovy hrobky, no, tak. Jdem na to. Jdeme umrznout. Já nevím, jestli to tady tudy dá projít. Ale jo, tady to půjde po svahu. To je zima. Zima. Pomůže Potion Resist Cold? Kolik jich mám? OK. Vyzkoušíme. Jestli to pomůže. No, ale přeplavat tohle, to umrznu. Horker. Ne. To je nebezpečný. Horník. Musím to snažit přeskákat. Jo, zatím to vychází. Hop, dobré, zvládli jsme to.